teďka budeme skákat po pravý noze, to je tady ta, po pravý noze tam. Po levý zpátky, jo? Ale zastavíme tady, zastavím a stojím. Pravá noha, zastavím, stojím. Teďka levá je tady ta, takže zpátky, dívám se na vás. Vydržím po jedný. A říkám, říkám, koho chytí. Tak ukáž. Máš babu. Hodíš. Ne, neházíš, neházíš. Kýďo, dotkneš se. Tak, Venda, zastav, Maty, zastav. Kýkejte před Vendou. Tak, druhej Venda, šup. Nesmí žázet, to neplatí, jestli zhodil, to neplatí, musíš se ho dotknout. Vendo, seber to, šup. Saber, pojď. To ne, to ne, počkejte, musíte to. Pojď, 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 zaber, zaber. Tak dolů, hezky, ruce na trávu, nohy nechám natažený, kolínka natažený.